Zdravím vás, pánové, a vítejte u dalšího videjka. Jak jsem slíbil, dneska reakce na Batmana, na nový trailer, co vyšel 5-6 dní zpátky, který jsem ale stále neviděl, takže se nebojte. A já myslím, že to nebudu obkecávat jak u předchozího videjka a vrhneme se rovnou na to. Ok, let's go. I wouldn't be bothering you here, but your people keep telling me you're unavailable. You know, you really could be doing more for this city. Your family has a history of philanthropy, but as far as I can tell, you're not doing anything. To vypadá tak úžasně. Ten soundtrack. Vole, to je lubovka. Oh, you're really not as smart as I thought you were. Groots. Way. Come. All these years. Lines me up for. We all have our scars, Bruce. You're still away. He's involved in this. Oh, he's not involved. How do you know? He's never done anything. Dámy a pánové, ten trailer je naprosto boží. Úžasný, geniální, vizuálně nádherný. Já prostě nemůžu. Mega se mi třeba líbil ten záběr, jak tam je čistě Bruce a za ním je ten kruh podsvícený a ty tyče nějaký. To bylo moc pěkný. Dále Zoe Kravitz, jako o tom žádná debata. A jako mi nezbývá nic jiného, než se prostě těšit, ať už je březen. Zajímavé, co Reeves, jak Reeves pojme Batmana. Vypadá to jako Arkham City, teda Arkham City, ne Arkham City, jako Arkham hry. Takže strašně moc se těším. No a jinak samozřejmě zajímá mě, jak vy se těšíte na Batmana, jak se těšíte na Peacemakera, napište. Rád si to přečtu. Klasicky zapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet. Moc si toho budu vážit. A u dalšího videjka. Tak se tím mějte. Tschüss.